Krásné úterní předvánoční dopoledne přeju vám z projektu V křesle biznisu. Mé jméno je Helena Hájková a mám velkou radost, že mé pozvání do vysílání na LinkedIn a Facebooku přijala Míša Chramostová, kterou znáte jako lektorku LinkedIn, ženu, která učí, jak efektivně se pohybovat na LinkedIn, komunikační strategie a další potřebné věci související s LinkedIn. Míšo, krásné dopoledne, moc tě zdravím a vítej. Děkuji za pozvání do rozhovoru a všechny vás zdravím. Míšo, my se setkáváme v takovém netradičním předvánočním čase, přesto zůstaneme tématem na LinkedIn. Mnozí, kteří nás teď sledují, tak znají tvá pravidelná videa, tipy na příspěvky. A tak bych chtěla na začátku dát prostor, pokud budete chtít, aby Míša odpověděla na některou vaši otázku nebo ji pozdravit, určitě pište do komentáře, buď na Facebooku nebo na LinkedIn, tady přímo pod to živé vysílání a my vám rádi odpovíme, nebo já to zprostředkuju a Míša ráda odpoví. Už píše Renáta, pěkné dopoledne dámy, děkujeme, že jsme slyšet, to je milé. Míšo, my jsme se potkali před 2 lety na akci Tomáše Nezmeškala, na networkingové akci v Praze. Od té doby já tě moc ráda sleduju a po 2 letech jsem měla možnost tě vidět podruhé na akci v Praze na Lidej. A mě si velice pozitivně šokovala, protože já jsem v tom dni tebe měla jako 5. přednášející a byla jsem opravdu už unavená. A teď začal ten čas tvůj. Ty ses naprosto suverénně, sebevědomně postavila před tu třídu a jasným zvučným hlasem si promluvila. A já jsem si říkala, wow. To je prostě komunikace. Ona o tom jenom nemluví, ona to prostě žije, ona to je. Takže komunikace, řekněme, pojďme se o ní bavit nejenom jako prostřednictvím LinkedInu, ale komunikace obecně. Já ti za to tvoje vystoupení děkuji a abych neměla dlouhý úvod, tak zrovna na to navážu. Ty jsi v rámci té přednášky na Lidej měla takovou aktivitku, že měli lidé napsat, co jim na LinkedIn funguje. Já samozřejmě nechci, abys to interpretovala, protože to je součást tvého know-how. Ale bylo tam něco, co tě překvapilo? Děkuju za ten dotaz. A já u každého workshopu se snažím mít už na začátku interakci se svým publikem. A jednak z těch lidí spadne taková ta fakt, jako, že si uleví, že to není strojené. A zároveň já se dozvím spoustu informací, i oni si odnesou spoustu informací. A co mě překvapilo? Asi nic mě nepřekvapilo. Lidé opravdu tam měli zvolit jenom jedno slovo, co jim na LinkedIn funguje, anebo pokud na LinkedInu nejsou, tak co si myslí, že na LinkedInu funguje. A mně se spíš potvrdilo to, s čím lidi, dalo by se říct, bojují, ale to se všechno dá jako odstranit, to se všechno dá vyřešit úplně jednoduše. A oni mohli nahlédnout i k těm dalším workshopům, workshopistům, jaké slova, nebo s čím oni, co jim funguje, nebo co si myslí, že by mohlo fungovat a mohli se sami i inspirovat. Takže to vlastně mělo takovou win-win aktivita. Bylo to skvělé, mě to velice zaujalo a i pro mě to byl zajímavý podnět k přemýšlení. Pojďme na LinkedIn. LinkedIn je profesní síť, která je skvělá pro budování značky, pro navazování kontaktů, pro spolupráci. A když se učíme, jak efektivně být na LinkedIn, tak se snažíme to, co děláme, co nejvíc zestručnit, zkrátit a přitom za těmi slovy, kterými se popisujeme, jsou často složité problémy. Chci se dostat k tomu, že ty mluvíš o komunikační strategii. Tak toto zní velice jednoduše a hezky a poutavě, ale pojď nám říct, co to vlastně znamená. Co znamená naučit se komunikovat na LinkedIn?
Dá se to vůbec takto jednoduše shrnout v pár větách? A to není jenom na LinkedIn, to je obecně všude, kde my vystupujeme. A to, jakým způsobem se vyjadřujeme, jak komunikujeme s našimi zákazníky, s našimi dodavateli, to je všechno naše běžná komunikace, kterou my bereme, že je normální. Ale jakmile se převedeme pozornost na sociální síť, jakoukoliv, to je úplně jedno, ale dobře, bavíme se o LinkedInu, tak najednou tam dochází takový štronzo a lidi si řeknou, tak a teď bych měl vypadat nějak. A oni se stylizují do nějaké jiné role, hrané, nebo před sebou mají nějaký filtr, přes který oni se nedokáží dostat. A to je obrovská škoda. Protože ta komunikace jako taková, když se vytváří, tak by měla být osobitá. Já vím, že teď je strašně zprofanované slovo autentická, jsem na to trošku jako alergická, ale měla by tam vidět primárně naše osobnost. Takže nikdo nechce, aby se z vás stal někdo jiný. A ta komunikace jako taková by měla být konzistentní, ale všude, ne na těch sociálních sítích, ale i v e-mail marketingu, i na osobních schůzkách, v telefonátech, kdekoliv a s kýmkoliv my vystupujeme a mluvíme, tam bychom měli být my jako osobnosti. Ty pracuješ s firmami, ale také s podnikateli, kteří jsou na volné noze. Já se pohybuju spíš mezi těmi freelancery a já vždycky říkám, že toto je jedna z našich výhod, že tu komunikaci si vlastně vytváříme a budujeme sami, že nemusí projít nějakým schvalovacím řízením ve firmě. Je to naše výhoda? Já bych to asi neřekla jako výhodu. Zcela upřímně si myslím, že já osobně nevidím rozdíl mezi komunikací mezi jednotlivci, podnikateli a komunikací mezi firmami. Teď opomeneme, prosím, komunikaci na firmních stránkách. Jo, tu teď škrtám. Protože jakým způsobem já pracuju, tak já stejně z těch firm vybírám jednotlivce. Vybírám ty zaměstnance, kteří oni si budují tu svoji odbornost na té síti a taky tam vystupují sami za sebe. Takže ve finále je úplně jedno, jestli to je podnikatel, anebo jestli to je zaměstnanec. Protože ten člověk si tak jako tak buduje tu svoji odbornost sám za sebe. Rozdíl. Já tady mám zrovna dotaz na tebe k té komunikaci. Standa Vavřík se ptá, jak pomůže při této komunikaci placená verze LinkedIn. Pojďme tedy přímo do praxe. Máte nějaké praktické rady, jak si třídit partnery, jak zachytit každou reakci a budovat si firemní pozitivní vztah? To je, cituji dotaz, já ho tady dám. Super, děkuji moc krát za tento dotaz. Na LinkedInu, a pokud s tou sítí už pracujete delší dobu, a máte vybudované svoje publikum a už víte, co ta síť vám dokáže přinést, tak pak existují různé nadstavby. A tou nadstavbou, pokud jsem to správně pochopila, tak to se může myslet třeba placený nástroj Sales Navigator, se kterým já pracuji a školím obchodní týmy a i majitele firem. A tento nástroj právě dokáže opravdu jako na dva kliky, a tak vám ukazuje nástěnku, kterou vy si sami vytvoříte. Tedy dokážete krásně trackovat ty aktivity vaší cílové skupiny, kdo publikuje, kdo si změnil práci, jak často a tak dál. A dokážete si vytvářet takzvané lead listy, se kterými vy pracujete, a do kterých, a se kterými pracujete jako s databází a píšete si tam i poznámky k té vaší cílové skupině. Takže ano, a ta nadstavba tady je velmi užitečná a pomůže vám právě při nových obchodních akvizicích, které třeba děláte, ale nesmí se s tím jako začínat, protože když začínáte s nadstavbou, tak vám to naopak může uškodit. Je lepší začínat tou organickou částí, kdy už s tím LinkedInem umíte pracovat, máte už jako své jisté vybudované a dáváte tam tu nadstavbu. Mm-hmm.
Já si myslím, že obecně je takové povědomí, že ta nadstavba, o které mluvíš, že je vlastně jenom pro firmy, ale využívají to běžně i podnikatelé, menší firmy. Samozřejmě, ano. A ten Sales Navigator totiž nefunguje na firmních stránkách, on vždycky funguje na osobních profilech. A samozřejmě záleží, jakou máte verzi. Ale jelikož je to napasovaný na ten osobní profil, na toho daného člověka, tak ten člověk s tím nástrojem právě může efektivně pracovat ke sbírání lídů. A pak samozřejmě záleží na vás, jak je obchodně dokážete zprocesovat. Protože pořád to jsou jenom... Je to nástroj, který vám pomůže získat rychlej obchodní akvizici, zkrátit dobu obchodního cyklu, lépe poznat toho zákazníka, nebo respektive ten zákazník pozná vás, protože vy mu takhle pasivně přes tu obrazovku podáváte ruku, takže potom dochází k tomu, že když jdete na obchodní schůzku k novému klientovi, tak se nemusíte představovat, dobrý den, já jsem Petr, nevím, mlynář, dělám tohle, zastupuji tady tu firmu, ta firma dělá tohle a tohle, jo, řešíte něco podobného. Vůbec ne. Tohle odpadá. Už se bavíte s tím konkrétním člověkem napřímo. Co řeší, jakým způsobem a jak se doberete cíle. Takže tady ten nástroj LinkedIn a i ten Sales Navigator vám právě jako velmi pomůže. A ten Sales Navigator funguje opravdu jako databáze. Jako pokud pracujete se CRMkem, tam taky vkládáte, že jo, informace o těch nových klientech, jak oni se chovají, jak na vás reagují a tak dál, tak v podstatě to samé se odehrává na tom LinkedInu. A trošičku ještě, dalo by se říct, jako efektivněji, detailněji, jo? Protože tam se dokážete dostat k lidem jakoby z celého světa. Ale tady asi nejsme o tom, abychom mluvili. Já si myslím, že to je ale důležité pro tu komunikaci a spousta lidí se na to ptá, protože pro nás freelancery tady ten nástroj je něco, jako co je hodně daleko, hodně vysoko, zahaleno tajemstvím. A já jsem ráda, že o tom mluvíš, protože přece segmentování je velice důležité pro tu strategickou komunikaci. Nám se tady začalo ukazovat poměrně hodně dotazů, tak já položím ještě jednu otázku, kterou potřebuji, aby zazněla. A pak se budeme věnovat jenom tomu, co píšou tady naši posluchači, jenom zprostředku krátké vzkazy. Renáta, pěkné odpoledne, dámy. Hana, krásný den, Sutu, jsem jedno ucho, to je hezké. Petra, krásný den, dámy, těším se. Zuzana, těším se na všetko, co sa dovím a moc vám to sluší, dámy, Míšo. Ano, je to pravda. A tady máme pozdrav od jednoho muže, krásný den všem, přidám do vašeho ženského kroužku trochu testosteronu, ale my necílíme pouze na ženy, takže klidně zůstaňte, povídejte si s námi, klidně se ptejte, jak potřebujete. Tak, než se pustíme do dotazů, tak ještě jedna otázka, která by měla zaznít. Ty v souvislosti s LinkedIn mluvíš nejenom o komunikaci, ale také o budování značky. Zdá se mi, že to je termín, který teď slyšíme v poslední době hodně ze všech stran, ale vlastně moc nevíme, co si pod tím pojmem představit. Kdybychom to teď zaměřili na budování značky pro freelancery nebo menší podniky v souvislosti s LinkedIn, dá se to nějak jednoduše vysvětlit, aspoň základní obrysy, co vlastně s tím souvisí? Máš slovo. Děkuju. A co vlastně je taková osobní značka? Co si pod tím můžeme představit? A já si pod tím představuji, že každý z nás tady představujeme nějakou značku pro naše okolí. A abychom si vybudovali silnou osobní značku, tak co potřebujeme získat? Co myslíš, Helenko? Co to je? Tak musí nás zaregistrovat vůbec lidi, aby jsme jako chytit si jejich pozornost a potřebujeme vědět, kdo jsme, co jsme. Já teď jsem se úplně nesoustředila, takže se omlouvám, ale klidně hovoř dál. Ano, jako v podstatě si to zmínila. Aby nás lidi sledovali, aby si lidi od nás koupili, aby lidi nás brali jako odborníka v daném oboru, aby za náma šli a nehledali jinou konkurenci, aby si byli jistí, že my jsme ti správní dodavatelé pro spolupráci nebo navázání vztahu, nebo to je úplně jedno.
tak my potřebujeme získat pozornost a emoce druhých. A to je alfa omega jakékoliv komunikace. Když správně umíte upoutat pozornost druhých a umíte si ji udržet, tak už toho zákazníka nebo zaměstnance nebo partnera, distributora, to je úplně jedno, máte. A teď je otázka, jak na to. Jo? Takže tohle to jsou ingredience, které potřebujete do té kuchařky pro stavení osobních značek. Dobře. Takže to vím. A teď co dál? Co já můžu tomu svému publiku přinést? A kdo to vlastně to moje publikum je? Budu mířit na všechny se svým produktem nebo službou? To je potřeba si říct. Asi nebudete, protože od vás asi si nekoupí úplně všichni. Protože kdyby jo, tak jste úplně zavalení prací. Vám třeba bude stačit pár zákazníků, pár dodavatelů, abyste se v pohodě uživili, získali i něco navíc, abyste získali dobré obchodní partnerství, které bude dlouholeté. Jo? A jak teda na to? No tak nejdřív si teda řeknu, kdo to teda je, ke komu já budu mu hovořit, nebo kdo bude číst moje řádky. Jak ten člověk i vypadá. Snažím se ho opravdu jako představit. A jak se chová. Jak já mu můžu pomoci, aby získal alespoň o 10% znalostí víc, než má on sám. To je zajímavé. A já vlastně si tvořím i takový i svůj business model, s čím já ho jako dokážu oslovit, toho dotyčného člověka. Možná teď někteří freelanceři si řeknou, no ale jako já nedokážu si identifikovat tu svou cílovou skupinu. Já přece opravdu komunikuju s každým. Každý si může koupit můj produkt nebo službu. Jo, to asi jo, ale když budete mluvit obecně, tak nikdy tu cílovku neoslovíte. To prostě není možné. Proto je důležitý se zaměřit na jeden okruh a na ten mířit, kde nám bude nejlépe prolomit ledy. To znamená, pokud už jsem nějaký biznis udělala, tak jdu k tomu zákazníkovi, kterého jsem získala, který mi zaplatil fakturu a řeknu si, dobře, jak jsem ho získala, toho zákazníka. Co ho přimělo k tomu, že se mnou chtěl spolupracovat? Co ho oslovilo? A dost často se dostáváme i k tomu, že to není jenom o ceně. Není to jenom o tom daném produktu, ale je to i o tom, jakým způsobem my komunikujeme s těmi lidmi a, jak já říkám, stejné přitahuje stejné, jako energeticky, pocitově. Mm. Protože my primárně se rozhodujeme na základě pocitů, je mi sympatický, není mi sympatický, ví, o čem mluví, neví, o čem mluví, je to baťuška, je to rychlokvařka, nebo je to odborník. Jo, my podvědomně sbíráme pocity o těch lidech a říkáme si, fajn, chci s ním spolupracovat nebo ne. A pak až jsou ty argumenty. Jo, má dobrý produkt, jo, má dobrou službu, jo, má dobrý případový studie, jo, klienti spíš jsou spokojení nebo má negativní reference a tak dále. Tudíž, abych se vrátila úplně k tomu začátku, k té otázce, když já si píšu o té cílové skupině, tak a nevím, tak se zaměřím na toho zákazníka, kterého jsem získala a opravdu ho velice detailně pod mikroskopem si projdu a dám na papír. Proč si to dám na papír? Protože když si myšlenky tvořím v hlavě, tak to je sice fajn, ale já tomu musím dát nějakou formu. Formu, abych zapojila další svoje smysly, nejen v té hlavě. To znamená oči, ruce, hmat a vidím to, já to i vidím. Jo, jestli to je opravdu to ono. Tak, takže to je cílovka. No a samozřejmě si říkám, co těm lidem můžu přinést. Já osobně udělám si i svůj nějaký business model, třeba 2-3 produkty, které jsou různě rozfázované od těch nejjednodušších třeba konzultace nebo nejjednodušších, teď to myslím po té finanční stránce, nejlevnější konzultace až po nějaký, nevím, workshopy, až po třeba dlouhodobou projektovou spolupráci. To záleží na každém, záleží, co samozřejmě vy prodáváte. Tak, a dobře, takže když tohle to mám, tak co dál? Dobře,
začnu, vyberu si tu sociální síť, pokud chci teda samozřejmě vést sociální síť a ten digitální marketing, což doporučuji, jako držet prst na té podobě. I Gartner, společnost Gartner, což je velká analytická mezinárodní společnost, doporučuje opravdu, abyste se zaměřili na sociální sítě, protože tam najdete kolem 80% své cílovky, už je to tak. Pokud zaměřujete na firmy na B2B, tak tou sociální sítí je skutečně LinkedIn. A uvidíme, jak si povede Threads, což je bývalý, nebo od Mety, je to teď jako novinka od něco podobně. Uvidíme, jak to bude vypadat. No protože ten zákazník pak vás jako víc pozná. Takže když se vrátíme k té komunikaci na té síti, dobře, tak fajn. Takže když zastupuju teď k těm freelancerům, takže já si udělám nějakým způsobem v rámci tady té své strategie, kterou já jsem si řekla, co chci, pro koho chci, jakým způsobem to chci docílit, tak si udělám profil, dobře, navyšuju si síť spojení o tu cílovku a potom té cílovce se snažím ukázat, co díky ve spolupráci se mnou získají. Takže já publikuju kvalitní obsah nebo hodnotný obsah pro ně. Ale není to o prodejním obsahu, je to o tom, že těm lidem dávám zdarma informace a oni se rozhodnou, jak s nimi naloží. Je to svobodná vůle. Ty lidi do ničeho netlačím. Když je budu tlačit, budu šlapat na ten prodej, tak ty lidi se seknou. Jo? Hmm. Takže je to potřeba udělat chytře. Já netvrdím nedělat akvizice přes LinkedIn. To bych si střelila do vlastního kolena, protože to dělám sama a učím to i firmy, podnikatele, obchodníky primárně, aby to dělali. Ale je potřeba na to jít trošku obráceně. Tudíž nejdřív dám přidanou hodnotu a pak, když si vybuduju ten svůj půl, ten svůj bazén těch čtenářů, těch potenciálních klientů, tak i potom začnu oslovovat. Mm-hmm. Protože mě znají, jsem pro ně neznáma. Jo? Mm-hmm. Tak. No a pak samozřejmě, když už tohle to máme, to trvá nějakou dobu, jo? To takhle nevystřelíte během jednoho týdne, jo? Počítejte s tím, že jak u koho, ale minimum jsou 3 měsíce, jako fakt minimum. Spíš je to dlouhodobý, jo? A je potřeba, abyste vydrželi, protože to bolí a nedaří se na začátku. A fakt půl roku, než si to jako sedne, než ty lidi vás začnou dobře vnímat, než na vás začnou reagovat, jo? Je jako, samozřejmě závisí na tom, co prodáváte. Strašně to na tom závisí. Jo? A pokud prodáváte drahé řešení, kdy doba obchodního cyklu trvá přes rok, tak neočekávejte, že LinkedIn vám to jako zkrátí na 2 týdny. To prostě ani nejde. To není možný. Zázraky neumí. No jasně, tak je to marketingový kanál, je to část marketingového kanálu. Jo? Je to, to neznamená, že když začnete s LinkedInem, že se na ostatní věci vykašlete. Jo? To ne, to je zase to je další jako podporná aktivita. Ale může nahradit třeba cold calling. Takže obchodníci, kteří cold callingu úplně jako nehoví z nějakého důvodu, tak jim tady ta platforma naopak jako může pomoct. No a pak řešíte jako grafiku. Jako když firmy mají grafiku, tak jedeme stejnou grafiku, to je jasný, pokud jsou freelanceři, tak je dobrý si zase říct, jakým tónem já budu vystupovat, jak jo, řešit barvy, řešit logo, řešit konzistentnost, jak na webu, tak na sítích, tak i v komunikaci jako mimo. A protože zase lidi si, jako troufnu si říct, fakt blbě pamatují jména, byť je to ta největší naše osobní značka, to je fakt. Ale oni si pamatují zvuky. Oni si pamatují barvy, oni si pamatují témata, o kterých ten člověk píše. Jo? Takže je potřeba vždycky jakoby brnkat na tu strunku emoční toho našeho zákazníka, na co my jako dokážeme chytit. Jo? Takže já třeba chodím nakupovat do nějakého obchodu XY, to je jedno, a já si pamatuju, mám úplně vrytou do paměti tu jejich vůni, když já tam přijdu. Mm-hmm. To je zajímavé, mě u toho napadají 2 otázky. Jedna je, že když chci budovat značku, tak ty vlastně tu grafiku, barvy, písmo a tady tu vizuální stránku zmínila až vlastně na konci toho procesu, kdežto často lidé to vnímají, jako že to je ten začátek, že musí první mít tu svoji barvu, ale jestli to mohu shrnout, tak vlastně pro tebe důležité je, aby ten člověk věděl, kdo je,
koho hledá, jakou hodnotu může přinést a jakým způsobem to zprostředkovat. A ta druhá poznámka, jestli bych to mohla hodně zjednodušit, tak vlastně budování značky na LinkedIn není jít se prodat, ale zanechat pocit. Pochopila jsem to správně? Zanechat pocit a zanechat stopu. Zanechat stopu a hlavně, aby nás ty lidi vnímali jako odborníky. Aby nás vnímali, že skutečně, že když já zastupuji nějakou společnost a jsem obchodník, tak si ty mý zákazníci nebo klienti nebo kdokoliv na mě mohou obrátit. Takže tam já tam primárně budu tu svoji odbornost. A ano, a na základě té odbornosti, na základě té své osobnosti, já potom v těch lidech vyvolávám nějaký pocit, který s nimi buď rezonuje nebo nerezonuje. Jo? Takže lidi jdou za lidmi. Lidi nejdou a priori za firmami, jo, pokud to není velká mezinárodní společnost, jo, a už má svoje jméno jako na trhu vybudovaný dlouhodobě, jo, tak ty lidi už potom samozřejmě jdou za těmi, jo, firmami. Ale pokud vy se chcete dostat do nějaké společnosti, kde je vaše cílová skupina, tak nepůjdete, nebo takhle, jako spousta lidí ještě dělá to, že jde na ten Google, vygooglí si tu společnost, podívá se, jaká tam je kontaktní osoba, s tou se snaží propojit a aby se skrz tu kontaktní osobu dostali k tomu decision makerovi, respektive člověku, který má nějakou rozhodovací pravomoc. Tohle už jako není. Jo, tohle už ten proces jako úplně nefunguje. Schválně by mě zajímalo, jakou máte míru úspěšnosti tady té cesty. Naopak, já když si tu firmu najedu na LinkedInu, samozřejmě ta firma by tam měla mít ten LinkedIn firmní profil, jo? To je jako podmínka toho, že ty lidi najdete na LinkedInu, nebo pokud tam ta firma nemá profil, ale mají to ti decision makers. Takže já pomocí úplně jako jemné filtrace, která na LinkedIn je nejlepší ze všech sociálních sítí, jako nejlepší, co existuje, a ten sales navigator, ten úplně jako je top, ten udrží, teda ohodí opravdu hřebíček na hlavičku, že se dostanete k tomu konkrétnímu člověku, ke kterému potřebujete, s kterým potřebujete řešit ty vaše věci obchodní. No a co uděláte? No tak začnete ho sledovat, propojíte se s ním, ukazujete mu ten svůj obsah, protože co je jako důležitý, když se s někým propojíte na LinkedInu, tak první 4 až 6 týdnů on prioritně vidí váš obsah. Co to pro vás znamená jako pro obchodníky? No to znamená, že vy máte 4 až 6 týdnů na to ty lidi oslovit. Ty lidi, ale ne jim přijím prodejem, ale máte podstatně velkou dobu na to, nebo poměrnou část času na to, aby si ty lidi vás všimli, aby i vy jste reagovali na ně. A když oni na vás začnou reagovat, všimnou si vás, budou se vám dívat na profil, oslovíte pomocí zprávy, třeba k propojením, že ta zpráva tam visí, už si zase otvíráte dveře, a tak potom toho člověka vy vypozorujete jeho aktivitu, je to trošku stalking. Takový legální. Ale jako o tom ty sítě jsou, jo. Tak pak jednodušeji se k tomu člověku dokážete dostat a pokud si tam prohodíte v rámci zpráv, komunikaci, zjistíte nějaké potřeby, tak to už je ten lead. A my chceme z LinkedInu získat leady, neboli lidi, kteří projeví zájem o váš produkt nebo službu. A pak, jakmile je dostanete na telefonát nebo obchodní schůzku, tak už je to jako na vás, jak vy si to zobchodujete. Jo? Tak. Ty jsi zmínila ještě jednu důležitou věc, která občas lidi odrazuje od toho, aby se LinkedInu věnovali, a to je, že opravdu trvá delší čas, než tu značku člověk vybuduje. Ty jsi zmínila, že 80% lidí je na sociálních sítích a my jsme trošku zkažení tím, že máme pocit, že tam všecko jde hrozně rychle a pak přijdem na LinkedIn a boom, je potřeba počítat s delším časovým úsekem. Jak ty reálně to jako máš zkušenost třeba u podnikatelů na volné noze? Je to ten půl rok, nebo se to dá nějakými způsoby třeba zkrátit? Zase záleží od pozice. Já třeba za poslední dobou, no v poslední době, když spolupracuji s jednotlivci v rámci 2měsíčního programu, tak buď mám CEO, no CEO, dobře, majitele jako menších společností, a buď to jsou třeba externí finanční ředitele, nebo to jsou lidi, kteří
a třeba schání zaměstnance z Filipín, tady jakoby do českých firm, a nebo jsou to investoři, jo, to je jedno. A fakt je, že opravdu se mi potvrdilo, že pokud ten člověk je zapálený, je nadšený, že mu ten LinkedIn může pomoci, tak se mu každodenně věnuje a opravdu dělá to, co dělat má v rámci mého doporučení. Pokud ten člověk to bere tak jako jo, v pohodě, prostě LinkedIn, něco jsem se jako naučil a pojede si v těch svých jako kolejích a bude to dělat nahodile, tak samozřejmě se mu to ještě víc jako protahuje budování osobní značky a může to být ještě delší než půl rok. Mm-hmm. A já když ty klienty vedu, tak mým cílem je, aby i v rámci naší spolupráce, dvou, tří měsíční, samozřejmě záleží, tak aby tam viděli ten progres, ten posun od toho bodu, kde jsou teď a kam se posunuli. Ale je to i jako jejich iniciativa. Mm-hmm. Já je to naučím, já jim s tím pomůžu, ale pokud to nebudou dělat, tak se jim ta osobní značka jako nevybuduje. No proto máš brandovou barvu žlutou, protože to je vždy připraven, že jo? To je takový to na tom semaforu, když se rozsvítí oranžová nebo žlutá, tak už bych měla spozornět, protože můžu vyjet. Takže Míša přijde, spozorním a rozjedu se. Je to tak? To nikdy nenapadlo. To mě nenapadlo. Já jsem spíš brala žlutou, že je to za mě jako energetická barva, jako barva slunce, barva, která opravdu jako prozáří. Ale nenapadlo mě to brát i z toho úhlu pohledu, jakože zpozornit. Uh-huh. Tak, pauza na kávu. Já tady mám nějaké dotazy, takže pokud se chcete Míši něco zeptat, pište hned, protože ono nějakou chvilku trvá, než se to tady na StreamYardu ukáže. Pište klidně jako komentář na Facebooku nebo na LinkedIn a já už se jdu podívat, jakou tady máme první otázku. Od Markéty, cílím správně na LinkedIn sociální síť, když moje cílová skupina jsou střední a velké podniky, korporáty, jak správně získávat kontakty z cílové skupiny vyhledáváním? Mm-hmm. Tak, vy jste si zvolila cílovou skupinu firmy, fajn, ale vy si musíte říct, kdo v těch, s kým v těch firmách chcete spolupracovat. To je totiž ta alfa omega, jo? Protože na LinkedInu vy primárně vyhledáváte lidi, se kterými chcete uzavřít ten biznis. Tudíž vy si řekněte, fajn, takže z té střední firmy jsou to marketéři, nebo jsou to lidi z HR, nebo jsou to CEOs, nebo jsou to obchodníci, to si musíte říct vy. A právě... Marketa píše, že jsou to HR. HR, super. Mm-hmm. Okay. Takže, co bych udělala já, tak přesně v rámci vyhledávacích filtrů bych si najela HR, v závislosti i jestli chci pokrýt celou Českou republiku, nebo jenom nějaký region, i tohle se tam dá vyfiltrovat. A zároveň bych si jela i do těch konkrétních firm, podívala se, jaký jsou tam HR, protože většinou HR jako jsou na té síti, jsou poměrně hodně zastoupená skupina. A dále bych se i propojila se skupinami na HR. Jo? Takže co já jenom vím, že já sama jsem v několika HR skupinách na LinkedInu a ty skupiny jsou velmi aktivní. A takže i takovýmhle způsobem bych já se snažila k ním dostat. A pak jsou samozřejmě i události. Takže já si jako vypozoruju, jaký události pro HR na LinkedInu jsou. Zúčastnila bych se té události, přidala bych si ty lidi do sítě spojení a komunikovala bych s nima. Takže nejen vyhledávání. Jo, můžete si přes ně dostat i přes vysoké školy. Najedete si na vysokou školu, podíváte se na absolventy, podíváte si na lidi, kteří se věnovali lidským zdrojům, human resources a tak dál. A i podle tady těch klíčových slov vy dokážete se k těm lidem dostat. Mm-hmm. Děkuju. Další dotaz, Standa Vavřík. Po druhé, existuje nějaká možnost využít nástroje třetích stran pro komunikaci s klienty bez nutnosti platit si měsíčně LinkedIn? A myslíte ten Sales Navigator, jakože si nechcete platit Sales Navigator? Takhle, každý dobrý nástroj třetí straně, co stojí? Pokud chcete jako nástroj zdarma, tak bych se jako bála, že vám LinkedIn uzavře účet. Takže to je asi tak. Nástroje třetí stran LinkedIn úplně nepodporuje, byť samozřejmě jsou. Nějaká jako automatizace, třeba Phantom Buster a další. To se pak můžeme napsat osobně do zprávy, který
můžou pomoci jako využívat tu komunikaci na LinkedInu, ale takhle, vy se nikdy nedokážete dostat v rámci těch třetích stran k tomu, kdy ten člověk jako publikuje, jako udělal aktivitu a tak dál. To opravdu vám udělá jenom ten Sales Navigator a je to jako jediný nástroj, který se vyplatí za mě poměrce na výkon. Jo? Ostatní ty nástroje buď tím něco chybí, anebo platíte peníze za něco, co jako se nevyplatí. A ten Sales Navigator není, to stojí necelý 2000 měsíčně. Když tam dáte DPH, budete to mít i levnější a můžete si to projet i firmou. Takže firmy to i jako platí těm lidem. Jo? Protože když si vezmete, jaký náklad vy do toho vložíte, co ten nástroj všechno umí a co z něho může vypadnout, tak ta investice je jako malicherná. Ty jsi mi vzala otázku, protože spousta lidí se ptává, kolik stojí premium účet a pak kolik stojí ten Sales Navigator. A ten premium účet, tam máš představu, kolik je to měsíčně kolem 800? Lehce kolem tisícovky, ano. No, ale jo. Co tím jako získáte? Získáte tím, že uvidíte lidi, kteří se vám podívali na váš profil a tím to jako končí, jo. Takže vám to může pomoci při navyšování sítě spojení. Když se ten člověk dívá opakovaně, tak zeptat se ho jako v závislosti na tom, co tam hledá třeba na tom vašem profilu, nebo co ho zaujalo, nebo jako, proč se na ten profil opakovaně dívá. Ale k ničemu jinému dalšímu vás to nepustí. Jo? A pak je samozřejmě třetí nástroj a to je Recruiter Lite. To je jako super nástroj pro HR, ale je fakt drahý, musíte s ním dobře umět a firmy by vás měly jako podpořit, aby vám ten nástroj zaplatili. Jo, takže, ale i HR, někteří HR jako používají i ten Sales Navigator a udělá jim to dost jako pěknou službu taky. Pak tady máme vzkaz od Robina, krásný a poklidný den z D1, tak my zazvám, přejeme poklidnou cestu, ať v pořádku dorazíte z místa na místo. A Veronika se ptá, dobrý den, zajímalo by mě, když v rámci jedné firmy máme ambasadory v různých odděleních, znamená to, že si každé oddělení nadefinuje svou cílovku, nebo lze definovat globální cílovku pro danou firmu a bude to fungovat? Děkuju za super dotaz, to je úplně jako paráda. Tak, vy jako firma prodáváte nějaký produkty a služby. A máte jasně danou cílovou skupinu, pro koho to prodáváte. Pak když si volíte ambasadory, tak z různých oddělení, tak záleží na tom, zda ten ambasador komunikuje se zákazníky, nebo komunikuje interně, a nebo hledáte zaměstnance. To jsou tři věci, které se běžně odehrávají. Tam jako není co jiného vymýšlet. A pokud já mám ambasadory obchodníky, a jeden obchodník se zajímá, nebo primární pipeline má na korporáty, další obchodník se zaměřuje na určitý kraj, na střední firmy a další třeba do zahraničí. Tak, aby to tvořilo ten celek té cílové skupiny vaší firmy. To znamená, že ta strategie se potom tvoří na ty jednotlivce, kam oni, koho oni oslovují. Takže já mám obchodníka, který jede na zahraničí, to znamená, že všechno tomu přizpůsobím. Profil v angličtině, pokud je to anglicky mluvící země nebo v němčině, jo? Nebo v jiném jazyce. Komunikaci samozřejmě i v tom jazyce, navyšování cílovky třeba v zahraničí a komunikace pro ten zahraniční trh, abych já se k němu dostala. Přece mi nedávalo smysl, kdybych já měla profil v češtině, komunikovala v češtině a mířila na Německo. To je cesta do pekel, jako jo. Takže takhle se tvoří ty strategie, jakože máme jako firma fajn, víme, na koho míříme, a pak máme ty ambasadory, kteří se zaměřují na určitý ten trh, na určitý ten segment. Nebo máme HR, fajn, potřebujeme pro daný to oddělení sehnat zaměstnance. Jo? Takže já když vím, a těch HR zase může být X v té firmě, nebo může být jeden. To ta firma musí vědět sama. Takže zase tomu všechno přizpůsobím. Protože my nikdy nedokážeme obsáhnout všechno. To nejde. Tak doufám, že jo, se vám děkuju moc. Prosím, přátelé, pokud máte dotaz na Míšu, poslední možnost napsat na LinkedIn nebo na Facebook do komentáře pod toto vysílání. A než se odhodláte a napíšete, tak já mám, Míšo, ještě dva dotazy. Já, když jsem tě začala sledovat, tak jsem si říkala, to je taková jako jemná, krásná žena a pak bum, ty máš vášeň pro IT a technologické firmy. Znamená to, že máš i vášeň třeba
třeba pro nástroje umělé inteligence, zajímají tě tady ty nové nástroje, zajímáš se o to, jak ty technologie jdou dopředu. Je to pro tebe stálá vášeň, anebo je to spíš jenom koníček nějaký? A vášeň, já mám vášeň pro to lidi posouvat dál a dávat jim ty možnosti, které oni třeba nevidí, to je moje vášeň, jo. Já jelikož jsem pracovala v IT firmách, tak primární mojí cílovou skupinou jsou IT firmy, partneři, distributoři, to tak je, a technologické firmy. Mám k ním nejblíž, dokážu mluvit jejich jazykem, chápu, jak funguje jejich biznes a je to pro mě přirozené. Oproti třeba jiným společnostem. Ruku v ruce musí zákonitě jít i to, že člověk nemůže dělat věci, které fungovaly před 5 lety. To jako nejde. Doba se posouvá, máme nové nástroje na ulehčení práce, tak bych byla sama proti sobě, kdybych je nevyužívala. Ale neřekla bych, že pro ně mám vášeň. Ale když tady ta možnost je, tak samozřejmě já chodím taky na školení. Školím se od různých lidí, jo, Bára Brabcová, Honza Řezáč a tak dál. To jsou lidi, kteří mají vášeň pro umělou inteligenci, třeba opravdu jako velkou. Takhle jako vášnivě bych se neviděla. Ale ukazují mi zase cestu a obzory, jak já můžu například tu umělou inteligenci využívat v tom svém oboru a pomoci lidem při té komunikaci, se strojování strategiích i v různých jazycích. Tohle je jako za mě úplně jako super. Nebo když jsem zacyklená a říkám si, tyjo, nevím, potřebuji trošku nakopnout, tak když správně zadáte zadání, tak vám to zase otevře jiné možnosti. A to je možná to, co využívám já. A samozřejmě mám i další nástroje, jo, který využívá Miro, to asi, jo, a další, kteří mi pomáhají k té práci, protože to nejde jako dělat přes Excel, nejde to dělat přes takový ty standardní věci, ta práce se musí urychlit, ulehčit takhle, když za sebou nemáte armádu lidí. Zefektivnit, že jo? Ano, děkuji za to. Tvé vášni, o které jsi mluvila, odpovídá i tvůj hashtag LinkedIn lidem. Doufám, že jsem to správně si zapamatovala. Co pod ním najdeme? Co je, když si ho zadáme na LinkedIn, co se nám objeví? Jaký obsah? Tak můj. Můj obsah. Tam není jako co řešit, jako protože ty osobní hashtagy, kteří lidi vymýšlejí, tak se vytváří pouze za jedním účelem. A ten účel je, aby ten člověk našel váš obsah pod tímto hashtagem. Jo, proto já ho dávám, aby člověk nemusel scrollovat a přepínat se na účet a zvolit si aktivita a teď jako jaký formát a tedy. To v podstatě, když zadáte do LinkedInu hashtag LinkedIn lidem, tak vám prioritně vyjede můj obsah. Ten hashtag vy si nemůžete koupit, vy si nemůžete říct tak a tohle je můj hashtag a nikdo na něj nesáhne. To není jako možný, ale jelikož je to ten váš osobní, tak jistota je, že to skoro nikdo nesleduje. A je to nějaké jako označení toho vašeho obsahu, který je dohledatelný. Mm-hmm. Ty se věnuješ strategické komunikaci, věnuješ se budování značky a s tím souvisí, jak už jsi několikrát říkala, i naše komunikace směrem ven. Učíš třeba i podnikatele, jak se popasovat s hejtry nebo jak řešit krizovou komunikaci, jak se na to připravit, na LinkedIn. Je toto i toto tvoje téma? No, krizová komunikace. Tak když je to firma, tak by měli mít dobrýho PR-istu, který tohle za ně řeší. Jako firma by se k tomu měla nějak jako postavit. Jo? Tak si vemte, že spousta lidí o vás mluví pozitivně, negativně. 5 lidí pozitivně, 5 lidí negativně, ale dohromady o vás mluví 10 lidí. Jo? Já to beru s nadsázkou. Samozřejmě hejtři, no, tak jako jsou tady. A někdo říká, už nevím kdo, že svýho hejtra si musíme zasloužit. Já mám 2 a myslím si, že mám zasloužené, ano. A docela ráda se s nima vyměňuju názory. Ale to už člověk, jako měl by to brát s nějakým nadhledem. Jako jsme na sociální síti, tam je to hodně živé.
ty lidi vás všichni jako nebudou milovat, byť bychom to všichni chtěli a pláceli se jako po zádech a dělá to dobře nám a našemu egu a naší mysli, jako jo, určitě ano, ale jako nešla bych do vyhrocených situací. Špinavý prádlovec se pere doma, pokud vás někdo štve, převeďte tu, a pokud je normální samozřejmě nějakých jako možností, převeďte to do osobní komunikace, tam si to vyřešte, nebo pokud opravdu se na vás někdo jako vozí a je vám to nepříjemné, můžete dát unfollow, jo, nesledovat toho člověka, zablokovat si toho člověka, nebo si běžte jako vydýchat ven na čerstvý vzduch. Dejte si odstup. Jako, když problémy řešíte s horkou hlavou, to určitě víte i vy sami, když se dostanete do nějakého konfliktu a nemusí to být pracovní konflikt, může to být doma, třeba hádka s dětma nebo cokoliv. Tak když začnete to řešit okamžitě, tak většinou se výsledku úplně nedoberete. Když si dáte odstup, ten čas je tam fakt dobrý, důležitý, tak zjistíte, že se na tu problematiku dá dívat i z různých úhlů pohledu. Ne všichni s vámi budou názorově souhlasit a je to přirozené, je to v pořádku. Je dost možné, že někdo vám napíše na nějakou problematiku, třeba náboru, svůj názor, že ta vaše metoda jako nefunguje, ale je to jeho názor. A tak mu to neberte. Můžete se s ním o tom pobavit, ale neznamená to, že to je automaticky hejter. Naopak, stávají i klienti. Ano. Já právě mám s LinkedIn tuto zkušenost, že si musím hlídat, že nesmím všechno brát jako hejty, tak jak jsme zvyklí třeba z Facebooku nebo z Instagramu, ale že opravdu to, že má někdo jiný názor, neznamená, že mi chce ublížit, ale že prostě chce o tom diskutovat nebo že se chce doptat, protože tomu nerozumí. Takže na LinkedIn to vnímám i trošku ještě víc, takže já bych měla být víc otevřená a nebrat sebe příliš osobně. A když to nevíš, když jako nevíš, jak s tou, jak diskutovat na to téma, že to téma se ti úplně jako nedotýká, tak jsou dvě možnosti. Můžete o tom napsat anketu, jak se k tomu staví další lidi a rozproudit tak diskuzi k tomu tématu, se kterým se třeba vy nevíte rady, nebo napsat o tom i příspěvek. Jo? Ono jako nic není špatně. Ono vás to vždycky někam jako dovede a naopak z toho můžete vytěžit, než si takhle jako strkat hlavu do písku, úplně zbytečně. Tak máme tady 3 vzkazy. Veronika Jánská píše, moc děkuji za odpověď, pomohla. Pak tady máš pozdrav od Elišky, zdravím vás, dámy. A dotaz od Markéty, chtěla bych se zeptat, když už mám tedy sledující z dané cílovky, mám je po čase zkusit oslovit přímo s nabídkou naší služby, nebo spíše na toto využít jiné marketingové nástroje? Děkuji za tento dotaz. Pokud máte už sledující z vaší cílové skupiny, klidně jim napište, jasně, proč ne, ale nenabízela bych jim a priori hned na první dobrou vaše produkty a služby, ale naopak bych si všimla ty jejich aktivity, jak se mnou jako rezonují. Jaký příspěvky třeba lajkovali, komentovali, jak se zapojovali do diskuze. Podívám se i na aktivitu té dané osoby. A naopak bych rozproudila diskuzi a zajímala bych se o to, o jejich jako potřeby, co teď jako řeší aktuálně a snažila bych se tam napasovat potom ten nějaký produkt nebo službu. Udělala bych to zase obráceně. Pro klientsky. Vemte si to ze své pozice, Markéto. Když by někdo na LinkedInu, vy byste byla součástí jeho sítě, jo, líbil by se mu obsah nebo cokoliv, prostě by tam byl a třeba by nebyl tolik aktivní a rovnou by vám jako napsal, ať si něco koupíte, jak vy zareagujete. Bude vám to příjemný nebo ne? A je to v pořádku, každý mu je totiž příjemný něco jiného. Je akorát důležité v rámci nějakého toho obchodního funnelu, toho trichtýře, správně vypozorovat, v jaké fázi se náš čtenář nebo ta cílová skupina nachází. A to je extrémně důležitý bod, protože pokud vy uděláte něco v předstihu a ten člověk na to nebude ještě připravený, tak on spíš odstoupí a bude ještě složitější se k němu dostat, než když bude připravený koupit a stačí ho jenom trošku jako doťuknout.
Jo, proto je lepší ty lidi fakt si s nimi prohodit pár zpráv. Já neříkám 20, 30, vůbec ne. Stačí 2, 3, ať víte, na čem jste. A potom si s ním zavolat. Mně tohle funguje skvěle. Já než bych si napsala prostě, jako mě píše strašných lidí, jo. A já když bych si s každým měla vypisovat, tak mu radši zavolám. A je to jednodušší. A jednak on ještě zjistí, jakým způsobem vy komunikujete, reagujete a ještě on se utvrdí v tom, jestli vy jste správná osoba, se kterou fakt chce pracovat. A nebo si to jako nesedne. A je to v pohodě. A ztratíte tím 5-15 minut a furt je to kratší čas než vypisování. Ale zase, někdo rád píše, tak ať si píše, je to v pohodě. Někdo rád telefonuje, tak ať telefonuje. Jo? Ale pořád je to stejný. Hnedka na první dobrou jako netlačím ten produkt a službu. Prodávejte tak, že neprodáváte. No. To se dobře řekneš, jo. Tak, poslední dotaz od Standy. Je možné mou síť stáhnout do Excelu a vytvořit si publikum na Facebooku? Zajímavý dotaz. To jsem zvědavá, co řekneš. No, jakože si stáhnete data z LinkedInu a ty lidi si pak vyhledáte na Facebooku, takhle to myslíte asi, jo, že? Ano, vy si data můžete úplně v pohodě z LinkedInu stáhnout. Ta cesta je poměrně jako jednoduchá, je to v nastavení vašeho jako profilu, tam se proklikáte k datům, které si můžete stáhnout, a není to Excel, je to CSV formát, což je jakoby excelovská tabulka, trošku taková upravená. a můžete si tam stáhnout jako cokoliv, jo? Od profilu, síť spojení, publikaci, osobní zprávy a tedy. A no, pak je jako na vás, co s tím uděláte. Takže pokud si potom jako ručně ty lidi budete dohledávat na Facebooku, vytvoříte si tam nějakou skupinu. Teď otázka, jestli lidi z LinkedInu mají účty na Facebooku. To je jako jo, to si musíte udělat nějakou jako analýzu trhovy na té druhé sociální síti. Děkuju. Míšo, blíží se Vánoce. Mě by zajímalo, do které skupiny ty se řadíš. Skupina, která bude spíš aktivní, nebo skupina, která zabalí všechny sociální sítě a smaže si aplikace z mobilu a nebude 10 dní v online světě. Do které skupiny se řadíš? No, já nejsem typ člověka, který by si dával jako pohov, takže já určitě aktivní budu, byť ne asi každý den, ale já si třeba plánuju příspěvky dopředu, takže už mám teď naplánované příspěvky opravdu jako do konce roku a vytěžování a řeším přes telefon. Takže ano, asi nebudu mít otevřený počítač, to asi ne. Ale ty příspěvky už jsou jakoby nahrané. a budu samozřejmě odpovídat na komentáře, na zprávy, samozřejmě jako, jak se mi asi bude chtít, ale já tu síť nenechám, mám úplně jako mrtvou. Mě to nevadí, ale jsou lidi, kterým to vadí, tak je to v pohodě. Já budu taky nahlížet, takže když uvidím tvůj příspěvek, ráda připojím komentář nebo like. Míšo, co chystáš v novém roce? Kudy se bude ubírat tvé další fungování, budeš víc lektorovat, nebo chceš víc konzultovat. Jaké máš plány, jestli můžeme prozradit? Jo, určitě, určitě. Budu otvírat více veřejných kurzů. Zjistila jsem, že obchodníci, primárně teda pro obchodníky, ale i pro freelancery. Takže pro freelancery teď i třeba zástupce firm, tak mám workshop 18. ledna tady v Praze v ICT Pro nebo v prostorách ICT Pro. Pokud byste někdo měl zájem a jít na celodenní workshop, opravdu jako si nastavit cestu zákazníka, jakým způsobem komunikovat s vaší cílovou skupinou, jak je vůbec dohledat ty lidi, o jakých tématech psát, jak je vytěžovat, jo, aby ty příspěvky se nepsaly jenom proto, že to někdo říká, ale abyste každý příspěvek dokázali vytěžit. To je totiž taky jako velice důležité. Jo? Nestačí tam jenom jako být na té síti, ale aktivně se zapojovat. Tak to vás všechno naučím 18. ledna. Takže jste zvaní a pokud byste chtěli slevu, napište mi osobní zprávu, pošlu vám i slevu na tento kurz. A pak mám samozřejmě rozjeté projektové spolupráce, to už je rozjeté nějakou další dobu, ještě tam prostor pro 1-2 asi bude. A pak budu mít otevřené workshopy od února primárně pro obchodníky.
A od března, doufám, že se to podaří, tak teď pracuju úplně jakoby na nové službě, která zase bude jakoby nadstavba toho LinkedInu. Je to škálovatelnost, je to škálovatelné, to znamená, že to stavím na sebe jako kostičky z Lega a myslím si, že to bude mít velký potenciál a moc se na to těším. Doufám, že všechno klapne. Ti budeme držet palce a pustíme i do světa informaci o tom. Míšo, je možné, že někdo nás poslouchá právě až třeba v únoru, v březnu ze záznamu, takže si řekne, aha, tak to já si nechci nechat ujít. Kde tě najdeme? Kam nás pozveš? Na kterých stránkách? Na jakých sociálních sítích? A primárně mě najdete na LinkedInu. A ten opravdu mám velmi aktivní. Ostatní sociální sítě zanedbávám. Ano. Velmi. A najdete mě na mém webu, a kde jsem taky aktivní. A dokonce dneska, když se to podaří, držte mi palce, a tak tam bude možnost zakoupit si můj nový e-book, a který jsem dávala dohromady poměrně dlouho a který vám pomůže právě, jak nastartovat tu komunikaci v rámci obsahu na LinkedIn. Co vlastně psát na té síti. Takže je to nějakých 33 typů pro příspěvky, který vám pomůžou kdykoliv. Není to dělaný na období, ale když si nebudete vědět rady, tak se tam můžete podívat a říct si, jo, jasně, a už to s váma zarezonuje. Takže na tom teď pracuji zrovna dneska. A jinak mě najdete přesně web, LinkedIn, e-mail, telefon. No. Můžete se moc těšit. Facebooku, jo, klidně. Tam jako, ano, Messenger mi taky funguje i na Instagramu, ale tyto sítě trošku zanedbávám, ano. Důležitý je LinkedIn. Ty jsi doma na LinkedIn a tam se prezentuješ úžasnými videí i příspěvky. Já ti děkuju za to, co nám předáváš. Děkuju za to, že jsi přijala pozvání do tohoto rozhovoru. Přeju ti hodně sil, hodně zdraví do nového roku. Budeme se těšit na všechny tvé nápady a pokud někdo potřebuje Míšu, tak si Míšu najděte, buď na LinkedInu, anebo tady v komentáři pod vysílání bude adresa na web, kam si můžete přijít pro informace i dodatečně klidně. Takže Míšo, moc děkuju a přeju ti krásný den. Moc krát děkuji za příjemný rozhovor a Helenko, bylo to opravdu prima. Užila jsem si to. Vám všem přeju nádherné Vánoce. Opravdu překrásné. Ať si je užijete. Ať jste v klidu. Ať jste s těmi nejbližšími, které milujete. A uvidíme se a uslyšíme se po novém roce. Mějte se krásně. Děkuji. Čau.